Tom. Stahujeme se moc, ne? Jo, golman tam kouzlí. Jeden beton, druhý beton, že jich má tolik. A kluci bruslete, ale ty vole, vy jste přestali zase jezdit. Nechal ho hrát, pojď do něj ještě, pojď do něj, dobře, dobře. To je ono, vole,
ne, neotáčíte se k ní zády, co se. Tam je nějak hodně hokej, vole. Dobře, a teď to vyhoď. Vyhoď to ven, anebo to rozjeď. Ježiš, to je škody. Dobře, krásně vypíchnout ještě jeden. Je to venku, dobře. Pojď za tím, pojď za tím. Ještě pojď za ním. Ty vole, už si vyhodit potřebujete. Tak a teď pojď tím, pojď sám, pojď sám. Jo, dobrý, to prošlo, ty vole. Neboj se jí, nekouče. Dobře, tam nikdo není, pojď tam, pojď tam. Na breaky to vypadá. Dobře. Ty vole, škoda. Dobře, se otočil ještě. Ty vole. Na Pudnovice. Golman neuvěřitelně tenhle průnik vykryl. A
je to venku. Domáci už nejde dělat, co chtějí tady. Ty vole, dej mu to! Žilej! Pěkně, hele! Ty vole, škoda. Tak první cestou v tenušní utkání. Děkujeme, že to hostující tým se dopadne dobře. Ty vole, pěkná otočka, ale naštěstí. Tam do toho šáhnul jeden z bránících hráčů. No, hodně vysunutý. No, to bude zajímavé, až ještě jsme nenechali hráčovat. Ty vole! Ne. Znova. Už je stále ve hře, nevíme kde. Všichni leží na ledě. Padá to tam. Golman! Tak to není možný, ať se to tam povedlo někomu zamést. Tohle to není možný. Bohužel.
ty vole! To byla nádherně zahraná akce. Ani jsme nevěděli, jak se nám to povedlo a byli jsme najednou před bránou. Dobře, pěkně chycený, pojď do brány, škoda, ještě, hele ty vole, tak pojď, dej to na modrou, tam jenom není, sakra. Pojď, teď jste mohli krásně rozhodit. Ty vole, jsou na hráči. Dvě minutky do konce. No, dobře. Ty vole, ten zase projíždí. Jak už máslem, golman. Neuvěřitelný zákrok, zase opět ten nás drží. Ještě na nás. Dáme dobrou obranu, takovou statickou, ale stabilní. Ty vole. Něco zná mužka domácích hráčů. Naštěstí dost pomáhá udržet vyrovnaný stav. Ty
Ty vole, dobře. Hezky, ty vole, pojď, jdete 3-1 na brankáře, 3, dáte góla, 14 vteřin. Ježíši, proč si nenahraješ, ty vole? Tohle měl být prostě gól do šatny, že jo? Vůbec žádná jako. Nic. Ty vole. Ty vole, že to tam potáme.
že... Golman, ajajaj. Dělej, střílej. Ještě, ještě. Dělej, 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 dělej. Dobře, dobře. Kam tam jedeš sám, proč nenahraješ se to? Zef, jo. Jedem! Vole.
faul, ale... Já volto, Esther. Olha aí, Marcos, depois. Let's go!
a sílej. Ty králo, dej budíček. Jej voláme takto na nec bránu. Au. Ty vole, to mě ta nice. Ty vole. Dobře, dobře, to bylo super, hezky, pojď tam, pojď tam. Dejte na tu modrou to dej. Ty vole. Zase nikdo není. To je ono, pojď tam, ty vole, škoda. Dělej, dělej, dělej! Hele, jelej, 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 jelej. Ty vole. Ty vole.
zabaví mu to. Dělej! Dobře, hele, je tam, ty vole, ty, co si děláš, prdel? Tak teďka při domácí stáli všichni svatý. Ježiši, tohle musí být taky gól, ty vole. Už sám na bránu. Jde!
Ty vole. To je prostě golmaná. Po dvojitý teči. Ty vole, na paty ne, kurvní čupál. Na tu druhou stranu. Tyhle kuci, když vy si nenahráváte, to je pak těžký jako. Ještě, bojuj. Pojď kvanťáku, Škoda, tam je nejde, jsme. Tak a pojď, dáme góla ještě. Ne. Tak, jedem. Thank you.
Ty vole. Pohlídal si vyšší tyč. Nikluníky, ty vole, hezká nahrávka. Golman zasahuje. Vleže, má to pod kontrolou. Paule! Takhle, vole, to byla dlouhá ruka. Jo, ten nahrávka. Násupka. Ty vole. Ne, no dobře. Tak je to vyšlo výjimečně. Pohaď to ty dva, dělej. Ty vole. The Goldman. Ty vole, škoda. Au. Dobře. No ale ty vole, tam je víc protihráčů než spoluhráčů. Výborná nahrávka na střed. Ty vole. Tam golman měl beton. Teď? Ne. My bohužel jsme rádi, když překročíme červenou. Ty vole. Skor čistič. Dobře.
Fauluj. Dej to na tu modrou. Voda. Dobře, dobře. Pěkně na modrou, to bylo moc hezký, ty vole, dobrá střela. Škoda, to tam mohlo spadnout ještě jakože toto bojový nasazení v rohu. Ne, tak ještě, teď? Ne. Side, nebyl, obyl. Složená radost domácí. Thank you.